Vítejte v Rakovníku, ve městě, kde je úplně všechno. A je tady i jeden byt, který bych vám dnes ráda představila. Mezonetový byt 4+1 o výměře 136 metrů čtverečních s krásným výhledem zabírá 4. a 5. podlaží cihlového domu z roku 2001. Vysoké stropy umocňují pocit prostornosti a umožňují vybudování dalších úložných prostor. V podkroví se nachází další 3 pokoje, největší z nich je ložnice rodičů. Komfort poskytuje velká koupelna se samostatnou toaletou a o dokonalou relaxaci se postará výřivá vana. Průchozí halou se dostaneme do dalších 2 pokojů, které mohou sloužit jako útulné dětské pokoje. V dosahu je veškerá občanská vybavenost, široká možnost sportovních aktivit, kulturního vyžití, zdravotnické péče, nákupních příležitostí a bohatá síť škol. Tím největším benefitem královského města Rakovník je však okolní krásná příroda. Věřím, že se vám byt líbil tak jako mě a že vás brzy přivítám na prohlídce. Tak na viděnou.